Valentýnské dílničky. Říká se, že nejhezčí dárek, který můžeme věnovat, je takový, který sami vlastnoručně vyrobíme. Pro inspiraci byly 4. února otevřeny v Domě kultury Ralsko valentýnské dílničky. Dnešní sobotní dopoledne bude takřka tvořivé. My jsme zvyklí, že vlastně odbor kultury vytváří dílničky vánoční a velikonoční, ale vy sama jste přišla s valentýnskými dílničkami, kde se zrodil nápad uspořádat tuto akci. Tak to nebyl můj nápad, to byl nápad paní Heleny Jakešové, která tady má kulturu na starosti a oslovila mě už loni před Vánocemi, protože ví, že na ty dílničky chodím s děvčaty, takže mě požádala před Vánoci, jestli bychom mohli přijít a dílničku tady udělat, a protože se to osvědčilo a chtěli jsme dát další možnost, tak jsme nabídli už sami, že bychom mohli udělat dílničku před Valentýnem a domluvili jsme termín, já jsem s děvčaty tady domluvila setkání a jsme tady. Tak, co vyrábíš? Berušku. A z čeho vyrábíš berušku? Z králku. A pro koho ta beruška bude? Pro mamku. A proč zrovna pro maminku? Že je Valentýn. Řekni nám, co krásného vyrábíš? Truhličku. Truhličku. A pro koho bude truhlička? Pro sebe. Už jsi vyzkoušel i něco jiného, krom truhličky, výroby truhličky? Jenom perníček jsem dělal. Tak, valentýnské je téma, tudíž asi i výrobky budou hlavně z motivy srdíček. Tak co konkrétně si dnes můžeme vyrobit? Tak konkrétně si tady můžete vyrobit srdíčka z perníku, můžete si vyrobit srdíčka z korálku a pak samozřejmě Valentýn není jenom o srdíčkách, ale i o darování a dárcích, takže si tady můžete vyrobit i některé dárky, které potom můžete věnovat svým blízkým. Ať už je to třeba pletení z pedigu, nebo pomocí horkého vosku, ubrouskovou technikou, háčkování, šití, můžete si prostě vyzkoušet téměř veškeré ruční práce, které se tady nabízejí. Co krásného vyrábíš? Miminko. Miminko. A to je ze sádry, viď? Jsou tady jenom miminka, nebo jsou tady i jiné sádrové odlitky? Jiné i. A proč jsi vybrala zrovna miminko? Protože se mně líbilo i mamce. A pro koho to teda bude? Pro mamku. Už tady něco ještě jiného vyráběla? Jo, srdíčko. Z čeho srdíčko? Z perníku? Ne, ze dřeva a lepila jsem na to obrousek. A chystáš se ještě dál pokračovat ve vyrábění? Něco tě tu zaujalo? Možná perníček. A toto všechno máte vy sama na starosti? Nebo kdo se na tom všem podílí? No tak já víceméně jsem jenom oslovila děvčata, ale zásluha patří právě paní Jakešové, která tady zaštiťuje kulturní dům a která nám tady ty prostory nabídla vlastně k pronájmu nebo k zapůjčení. Tak a jak to bude tady s výrobky, které si vyrobíme? Můžeme si je odnést? Výrobky, co si tady vyrobíte, tak si odnesete potom domů, zaplatíte si jenom materiál a každá tvořilka, která má svoji dílničku na starosti, tak vám tady pomůže s tou technikou, kterou ona ovládá, takže si můžete vyzkoušet veškeré techniky, které tady jsou. A kam tedy peníze poputují? Ty peníze, to jsou vlastně peníze za materiál, takže ty zůstanou u tvořilek a peníze, co se platí za vstupné, půjdou zřejmě na kulturu, to už má na starosti potom tady pro nájemce. A jak byste zatím ohodnotila účast? Myslím si, že účast je poměrně veliká, že lidi, kteří tady byli minule, tak určitě přišli i dneska, ale spíš si myslím, že odpoledne to bude trošičku větší. Většina dopoledne vaří a spíš přijdou odpoledne, takže si myslím, že odpoledne to bude ještě trošičku větší. Když se podívám okolo, vidím samé maminky, děti, ale chodí i pánové. Chodí i pánové a dokonce vím tady od kolegyňky, která plete košíky z pedigu, že chodí pánové a zkoušeli plést i košíky. Minule tady dokonce jeden tatínek si to zkoušel, takže chodí. Ale spíš většinou ty ruční práce jsou zaměřené právě pro ty mamky s dětma. Ale samozřejmě pokud přijdou i pánové a budou si chtět vyzkoušet, tak samozřejmě budeme rádi. Říkala jste, že vlastně to není poprvé, tato dílnička, tudíž už je to druhý ročník, předpokládám. Dalo by se to tak říci, druhé setkání, ano. Plánujete do budoucna příští rok také uspořádat valentýnskou dílničku? Pokud bude zájem ze strany města, tak samozřejmě určitě a myslím si, že nejenom na Valentýna, ale že bychom se to mohli sejít třeba už i před Vánocemi.